Ahoy! You are listening to slowcheck.com with Eliška. O lyžování. Příští týden nám končí zima a začíná jaro. Je tedy nejvyšší čas si popovídat o mém oblíbeném zimním sportu, o lyžování. Naučit se na lyžích není tak obtížné, jak by se mohlo zdát. Prý je dokonce jednodušší se naučit na lyžích než na prkně, tedy na snowboardu. Co si o tom myslíte? Já lyže zbožňuji, přestože mám i prkno a umím na něm docela obstojně. K srdci mi však více přirostly lyže. Začínala jsem jako osmileté děcko na 100metrovém svahu. Naučila jsem se plužit a nespadnout na vleku. Jakmile jsem měla dost odvahy, vydala jsem se na pro mě tehdy neuvěřitelně strašidelně prudkou sjezdovku. A z pomy jsem měla ještě větší bobky. Přišlo mi, že nikdy nemůžu takovou šílenou rychlostí vyjet nahoru na kopec ve zdraví. Jo, párkrát jsem spadla. Hezky jsem se rozmázla, nejen dole u vlekaře, ale také při jízdě na vleku. Ale což, chybami se člověk učí. Dnes jezdím jako ďas. Zrovna dneska jsem byla lyžovat. Mrkněte na fotky. Počasí bylo prostě božské. Na sjezdovkách skoro nikdo nebyl. Popoledni jsem se stavila na jedno a večer mě pálil celý obličej, jak jsem si ho na sluníčku připekla. Nic to ale nemění na tom, že jsem si tento báječný den neuvěřitelně užila. A co vy a lyže? Kam jezdíte nejraději lyžovat? Nebo raději na prkno? Vaše Eliška. You can find more podcasts for different levels on SlowCheck's website, Facebook page, and YouTube channel. This is slowcheck.com.